Dneska vás vezmu na místo, kde se pořádně řeže. Voní to tady dřevem, stroje běží a kolem je klidná šumavská příroda. Tohle je funkční pila, která je buď připravená pokračovat v zaběhnutém provozu, nebo úplně změnit svůj směr. Pojďme se na to podívat. Průmyslová zóna, silné dopravní napojení a hlavně pár kilometrů od hranic s Německem. Oblast, kde se obchoduje se dřevem a kde má smysl podnikat. A přesně tady nabízíme obrovský funkční areál s rozmanitými možnostmi využití. Areál na pozemku o velikosti bezmála 20 000 m2 má všechno, co k dřevařské výrobě potřebujete. Dobře přístupný vjezd, manipulační i skladovací prostory, výrobní halu se 2 katry, kryté i otevřené plochy. A hlavně, technologie tady nejsou na výstavu. Jsou funkční, připravené dál pracovat. Prodáváme jako celek, včetně strojů, včetně know-how, které se zde vybudovalo. Ale pokud by někdo měl jiný záměr, ty možnosti tady jsou. Tenhle prostor se dá přetvořit. Je jen na vás jak. Možná uvažujete nad pilou, možná nad skladovým areálem, výrobou, recyklací nebo úplně jiným využitím. Ať už je to cokoliv, tenhle prostor vám to dovolí. Součástí areálu je i menší pozemek se srubem a udržovanou zahrádkou. Pokud hledáte funkční průmyslový areál, kde se dá okamžitě navázat na provoz nebo začít úplně znovu, tady je příležitost. Ať už u vás zvítězí provoz pily nebo jen investice do prostoru, ozvěte se mi, možnosti jsou.